Dámy a pánové, vítejte na Plesku. Dnes máme 12-minutové posezení s panem doktorem Josefem Skálou, CSC, kandidátem věd. Dobrý večer, Pepo. Hezký večer, tobě, Vláďo, i skvělému publiku. Já tě chci poprosit, abychom dneska udělali takové krátké povídání, nepolitické, a sice možná psychologicko-pedagogické. My totiž máme na kanálu některé diskutující, kteří pořád jako nevědí, že, nebo snaží se to jako nechápat, že nemáme odbíhat od tématu, protože oni odběhnou od tématu, začnou argumentovat ve prospěch něčeho, o čem se vůbec nediskutuje a mají pocit, že něco vlastně vyhráli. Co tomu říkáš ty? Já se s tím setkávám leckde, to já si myslím, že je móda dnes. A ta móda má nepochybně několik důležitých zdrojů. První spočívá v tom, co konstatují badatelé kolem úrovně vzdělání a jaksi toho, co se děje ve školství, kdy údajně desítky procent dětí už ve vyšším věku 13, 14, 15 let nejsou z toho vyložit si text, který má třeba jednu, dvě stránky. Jo. A pak těch příčin je víc ještě, no tak přibývá témat, která, pokud bychom o nich začali hovořit meritorně, tak by leckomu způsobovala značné nesnáze. Musel by nějak vysvětlovat to, či ono. A tak já si myslím, že ten úprk od témat někam jinam má ve finále především tuto příčinu. Třeba se může stát taková situace, že dejme tomu, já nevím, Zdeněk něco udělá. A argumentuje se tím, ale vždyť přece Fabián to udělal taky. Rozumíš? A teď co s tím? Snímá to vinu za Zdeňka? Nebo proč se teda tím takhle argumentuje? Já to slyším dost často, takový argument. Tak já také a asi u toho vstupuje i prvek takzvané postmodernity, či postmodernismu, který začal tím, že prohlásil, že skončila doba velkých vyprávění a skončil tím, že vlastně je relativní úplně všechno. A teď nejenom, že tedy je to relativní, ale zároveň jako v podstatě každé tvrzení má údajně jaksi rovnou váhu a rovnou hodnotu dokonce. To znamená, že je třeba si ovážit stejně jako tedy nesmyslu nebo nějaké zlotřilosti je třeba si vážit úplně stejně jako myšlenky, která je pravdivá a co tím ještě ušlechtila. Já si myslím, že je tady i sem vede stopa. Mně to připomíná takový ten studentský trik, že oni si vždycky ti studenti, nebo občas někteří studenti si přizpůsobí tu látku tak, aby si s nás nacházeli argumenty. To je velice průhledné a někteří kantoři na to nepřijdou třeba. Tak to se přiznám, že jsem dělával i já, když některých předmět, které mě příliš nebavili, a lituji toho dodnes, třeba fyzika, protože bylo to dáno prostě tím, jak to ti naši středoškolští gymnaziální profesoři vykládali. Měl jsem smůlu na takové, kteří mě nedokázali jako nějak nadchnout pro to. Tak jsem vždycky se pokoušel od merita otázky, na ní se byl tázán, odběhnout kam si úplně jinam. Někdy se mi to pravda i podařilo, ne vždycky. Mě udivují takové komentáře třeba, že řeči o motýlech, třeba o Otakárku Feniklovém, a teď ten oponent řekne, ale vy nemáte pravdu, vždyť koule je kulatá a vyplývá to z tohoto vzorečku. Jak můžete něco takového teda tvrdit? Přece víte, že je koule kulatá. To je zdrcující argument nepochybně. A já Vladimír Nebyt si slíbil, že dneska nebudeme jaksi pouštět do vážných politických souvislostí, a když dovolíš to malinko poruším. Když ten prk od merita problému má velmi silné pozadí v motivaci a tak dále. Vezmi si, třeba každému normálnímu člověku by mělo záležet na tom, zda se naše země bude rozvíjet, zda se z dluhové oprátky a úpadku si dostane přesně opačné trajektorie. Všimni si, že místo toho, aby tak ta otázka byla položena, tak se ti televizní a jiní moderátoři neustále snaží nás přivést tomu, že rozhodující je, co tomu či onomu řeknou trhy, finanční trhy prostě a tak dále. Jo. Tak pokud se to opakuje do nekonečna, tak vzniká mýtus, vzniká sebeklam, že snad je opravdu důležité, co si myslí pár makléřů na burzách, že to je mnohem důležitější, než jestli poroste naše životní úroveň, jestli se Česká republika vrátí do Premier League světového průmyslu, jestli budeme potravinově soběstační a bezpeční a tak dále. Já si myslím, že chtěle prostě to téma, klíčový rozměr má v tom, co jsem právě řekl.
O některých tancích se říkalo, že jsou velice kvalitní, ale třeba burza to nepotvrzuje. velmi hezky řečeno. Já bych mohl vylovit z rukávu pochopitelně spoustu dalších příměrů. Vezmi si dobře, tak ještě závažnější nebo neméně závažné téma. Svět se jaksi potácí v turbulencích a nám by mělo záležet na tom, zda bude zajištěna bezpečnost, obrany, schopnost prostě naší země. Ale jistí činitelé se nás pokoušejí přesvědčit, že rozhodující je, kolik vydáme stovek miliard některým zahraničním zbrojařům. Prostě. Tak to je očividně prostě velká záměna tématu a v daném případě i jaksi drahá, ekonomicky riskantní a bezpečnost je jaksi také minimálně riskantní. Ano. Třeba my se chystáme koupit jako Česká republika tu stíhačku F-35. Co, je to pěkné letadlo, všechno, jo. Ale je dost jako drahý. Nicméně argument, proč ho máme mít, je, že to je nejžádanější holka v Alianci. Tak nějak, no ale já jsem mluvil opakovaně s řadou vojenských expertů a oni se shodují v tom, že zajistit obranné schopnost naší země předpokládá úplně jiné investice. Ne tak drahé, ale do úplně jiných zbraňových systémů. No, my se tady ale bavíme jakoby aprílovsky trochu o té argumentaci, tak já pořád jako slyším tu větu, vždyť je to nejžádanější holka, proto ji musíme mít, protože každý ji chce, tu holku. Je nejžádanější. Čím jsme my horší, že ji nemáme mít, každý ji má, tak my musíme přece taky, že jo. Nejhorší na tom je, že ani to není pravda. Jo. Spousta zemí, a dokonce i členských zemí, Severoatlantické aliance, nemá tyto stíhačky a ani neplánuje si je koupit, takže ani to není pravda. No oni se mají škaredá letadla neletají, takže jako fanoušek letectví musím uznat, že je prostě to pěkný kousek techniky, ale jak se říká, ne každý má na to, aby měl rolsku teda v té garáži. Nicméně já se nechci jako plést, jo, ale mně se zdá, teď je to můj spíše takový pocit, protože já jsem to vnímal tehdy na půl ucha jedna taky vysoce postavená, snad i dokonce ministrině na adresu jednoho letadla, jistá ministrině řekla, že je to krásné letadlo. Takže ona ho chtěla mít, protože to letadlo bylo krásné, což je ještě lepší než ta nejžádanější holka vlastně v Alianci. Ale zpět k tomu jakoby argumentu, vy s těmi motýly úplně ujíždíte, protože koule je přece kulatá, popřete to. Přece to nechcete popřít, nebo třeba mu hrát takový ten argument, to mi chceš říct. A kde jsi to prosím tě slyšel? A na to si přišel jak? A tohle to jsou takový ty věty, které odrovnávají úplně skoro každýho oponenta, když jsou teda včas tyto věty proneseny dostatečně důrazně. Setkal se s tímhletím úskokem někdy ty? Já se s tím setkávám poměrně často, zpravidla tehdy, kdy jde o polemiku na závažná témata a názorový odpůrce si neví rady s nějakými fakty, prostě, která lze těžko popřít, tak uprchne prostě směrem k čemusi úplně jinému a pokouší se dosáhnout jaksi názorové převahy tím, že, jak ty říkáš správně, že motýl a kulatá koule, no tak dalmáci decimálka. No. Je třeba udržet to téma a znovu vnutit oponentovi. Prostě teď se bavíme o motýlech a nikoli o té kouli. Existuje ještě jedna taková univerzálně magická věta inter omnes constant. Je všeobecně známo a všichni to přece víme. Tohleto. A ještě jedna taková, ještě takový smrtící úder, potom můžeš zasadit větu a vy jste jako kdo. Vy jste, vy konkrétně jste kdo teda, že to říkáte. Tak ty si, Vladimíre, vyčerpal nemalou část argumentační faulu. Hele, my tady máme jednoho diskutujícího na kanálu, no. Já ho vždycky zvu, tak přijďte do té debaty s panem doktorem Josefem třeba Skal, nebo chci ho nalákat na debatu s jedním panem historikem, kterého včas oznámíme. Sešli bychom se u kulatého stolu a on to tvrdošíně odmítá, ale vždycky rád odbíhá od tématu, vždycky se najde ty argumenty typu s motýly nemáte pravdu, protože koule je kulatá, popřete to. A já si říkám, proč jako? Jako on má špatný účest, nebo je to žena, která vypadá, se tváří jako, že je muž, nebo je to nějaká skupina jako nějakého think tanku, která se škrábe vždycky na hlavě při každém tom komentáři, vlastně by to vyšlo najevo. A je to strašně takový jakoby intrigující, mě si používám správně jako to slovo, v podstatě já si kladu otázku, co tak jako zatím asi může být, a je to pro mě až teatrálně zajímavé toto. Vládu, já jsem nevím, neznám tohoto člověka osobně, rád ho poznám, pokud si přijme tvé pozvání, že si můžeme diskutovat, může to být osvěžující, ale já jsem prostě přesvědčen o tom, že
dnešní mantry, které mají téměř monopolní postavení v některých médiích a i politice a veřejné prostoru vůbec, tak prostě dostávají na zadek čím dál tím víc. A sebeobranou těch, kdo prošíně fanaticky na nich trvají, je, že prostě neustále utíkají k nějakým buď fiktivním rozměrům těch témat, nebo dokonce k nějakým úplně jiným tématům, aby nepřipustili debatu o podstatě prostě toho, co je na pořadu. Já si myslím, že tady je hlavní problém. No prostě, jak se říká, starší lidé neudrží myšlenku, jak říkal Horníček, že neudrží ani ty podkolenky. A tohle to začalo být tak neuvěřitelně frapantně tedy nápadné, že to už přece musí být trapné, já si říkám. Protože my totiž za sebou zanecháváme ty digitální stopy. Jak se říká, časy se mění, někteří se tedy mění s těmi časy, někteří zůstávají jako Highlandři bez změn, věčně mladí prostě jako jsou. A já si říkám, tak co pak ti lidi nechápou, že ty komentáře bude někdo číst za 5 let, třeba za 10 let, že se to někde zkrátka archivuje a potom budou ty otázky, jak jste mohli toto napsat a co jste tím mysleli pro Boha, teda co pak vy jste nevnímali ten kontext té doby. Promiň, skočil jsem asi do řeči. K tomu dvě malé poznámky snad. Ty lidé asi spolehají na to, že ta smršť témat a informací a výkladů je taková, že dokáže během týdne až dvou jedno téma vytlačit úplně téma, prostě jiné. Takže spolehají na to, že se k tomu nikdy nikdo nevrátí. Za prvé, za druhé, ty jsi použil formulace staří lidé, no já... Starší, třeba poučenější životem. Já se obávám, že to je obráceně, že prostě... trpí spíše lidé mladí a mladší. Je to dáno tím, co jsem říkal v úvodu. Prostě škole neučí kritickému myšlení a netrvá dokonce ani na tom, aby byli z toho nějak strávit složitější texty, zapamatovat si něco a tak dále. No, tak potom, když v hlavě není žádné lešení, nejsou tam žádné přihrádky, do níž lze ukládat nové informace, tak to potom bohužel vede k následku, o níž se bavíme. Tak já na odlehčenou řeknu na závěr vtip, protože náš čas vypršel a pak se tě ještě zeptám na nějaký závěrečný bonmot. Samozřejmě, já jsem jednou chodil s jednou dívkou, která mi říkala, že jednou přišla do hodiny klavíru, takže měla spadlé taky pod kolenky a měla maminou rtěnkou růžovou tyčinkou narty namalovány ty své pery, jak říkají Slováci, prostě vlastně rty. Takže samozřejmě spadlé podkolenky se netýkají pouze lidí starých, ale všech věkových kategorií. Nikdo vůči tomu není imunní. Pepo, a závěrečný bonmot bych tě poprosil. Poprosil bych tě o závěrečný bonmot. Teď si mi vyrazil trošku dech, ale já to nebude buchu jak vtipne dnes. Pojďme každý udělat vše pro to, aby co nejširší okruh našich spoluobčanů, zejména těch mladších, jimž patří budoucnost věkově, se naučili kriticky samostatně myslet. A já za to říkám, přátelé, klapky z očí dolů. To bych podepsal. Tak jo, tak vypínáme to.